únorová sobota v Sokolovně v Kosticích patřila výjimečně tanečníkům. Ples sportovců již tradičně pořádal TJ Sokol Kostice společně s obcí. Na kolikátém ročníku plese sportovců se nacházíme v Kosticích? Je to 5. ročník plesu sportovců tady u nás v Kosticích. Kdo organizuje tento ples? Tento ples organizuje TJ Sokol Kostice za spolupráce obce Kostice. Co je pro návštěvníky připraveno dnes? Pro návštěvníky máme připraveno přetančení, jak taneční, tak sportovní. Bohatá tombola. Bylo těžké sehnat tombolu? Je to každý rok těžké, těžší a těžší, no, ale podařilo se nám sehnat skoro téměř 140 cent, takže tombola je pěkná a hodnotná. Nacházíme se na plesi sportovců v Kosticích, který pořádá TJ Sokol Kostice. Jak si pochvalujete spolupráci s TJ Sokol Kostice? Já si myslím, že tato spolupráce už je dlouhověká a tady TJ Sokol Kostice má velkou tradici a doufám, že bude ještě mít. Já doufám, že tady v Kosticích je to tradice, že sponzoři obecní úřad, že jsou štědří, že chceme přilákat sem lidi, aby tady byla zábava, tak to je podmínkou, aby byla vždycky tombola bohatá. Po přivítání hostů taneční parket vystřídali žíněnky, které obsadili cvičenky z TJ Sokol a předvedli nám své sportovní výkony, se kterými se pyšní na nejedné soutěži. Tyto děvčata zde i pravidelně trénují. V Sokolovně se vystřídá týdně na 100 sportovců a cvičenců. Obvykle zde trénuje oddíl juda, páky, badmintonu či kondičního cvičení žen. Sokolovna přivítala i sportovní taneční pár, který svým vystoupením s latinskoamerickými tanci nalákal hosty na taneční parket. Momentálně tancujeme vlastně půl na půl za TK Classic Hodonín a Morava Mikulov, taneční klub Morava Mikulov. A my spolu teďka tancujeme vlastně poměrně krátce a za toho půl roku jsme stihli pouze jednu soutěž v Kopřivnicích, ale teď se chystáme vyjet, tak uvidíme, snad to dopadne dobře. Máte nějaký taneční cíl? Náš cíl bude asi v nejbližší době si zatančit na pár mezinárodních soutěžích, jako například ve Vídni nebo na další podobná místa a užít si to. Celý večer k tanci a poslechu hrála skupina Nature Therapy Ludvíka Čiháka a přesně o půlnoci se začala rozdávat bohatá tombola. Koupila jste si tombolu? Kolik lístků? Ano, koupila 50. 50. A už jste něco objevila? Ano, objevila jsem, vyhrála jsem. Co jsem dala do tomboly, tak to jsem si vyhrála. Dárkový balíček. Takže vy jste vlastně zároveň sponzor. Ano, jo, sponzor. Bavíte se? Jo, jo, je to dobrý ples. Už máte koupenou tombolu? Už ano, už jsme bohužel rozbalili tolik a tolik a něco málo se povedlo.